dialektika osvícenství tak pochází z dílny kritické teorie poli frankfurtské školy. Jejími autory je Theodor Wiesengrund Adorno a Max Horkheimer. Tito významní představitelé frankfurtské školy napsali tuto knihu během svého exilu ve Spojených státech za druhé světové války. Jejich hlavní otázkou je, jak vysvětlíme, že osvícenství, které mělo přinést pokrok, rozum, vzdělání, kultivaci mravů, tak se převrátilo ve svůj opak. Místo kultivovaných lidí a racionálních diskuzí o společenských problémech v Německém pochodují hordy nacistů, kteří pálí knihy. Jak toto vysvětlit? Osvícenství tak je asi nejlépe vyjádřené Immanuelem Kantem. Kant odpovídal na otázku, co je osvícenství, a jeho odpověď zněla, osvícenství znamená vyvést lidi z nesvéprávnosti neboli nedospělosti, za kterou si sami mohou. Jak to udělat? Tím, že lidé začnou používat svůj vlastní rozum. Jak je potom možné, ptá se Adorno a Horkheimer, že po dvou staletích škol, univerzit, divadel, literatury, tak lidé přestali používat svůj rozum a propadli nacismu v Německu a jinde v Evropě. Adorno a Horkheimer ukazují, že tento problém není jenom otázkou 20. století nebo jenom otázkou národního socialismu, ale můžeme ho vysledovat mnohem hlouběji v historii. Adorno a Horkheimer tak ukazují, že dějiny osvícenství začínají se samotným úsvitem lidské civilizace. Osvícenství totiž není jenom idea pokroku a osvobození člověka, ale je to také určité osvobození od tlaku přírody. Jak víme, tak lidstvo dlouho zápasilo vůbec o přežití a i v celkem vyspělé civilizace, tak často trpěli třeba neúrodou nebo různými živelnými pohromami, které třeba způsobily to, že celá civilizace zanikla. Takže osvícenství Adorno a Horkheimer chápe tak, že je to pokus, jak zmenšit bezprostřední tlak přírody. A jak zmenšit bezprostřední tlak přírody, který se projevuje třeba neúrodou nebo nedostatkem, no tím, že zavedeme určité technologie, techniky přežití, jako je třeba zemědělství nebo potom vyspělejší formy civilizace, řemesla, vyšší formy ekonomiky. Ale k čemu dochází? Jakmile vznikly civilizace, tak dobře, vzniklo zároveň zemědělství, lepší forma organizace společnosti. No ale zároveň vzniklo ovládání člověka člověkem. Místo toho, aby se všichni lidé osvobodili od tlaku přírody, úměrně tomu, tak někteří lidé začali ovládat ty druhé. Čili tady Adorno a Horkheimer rozlišuje tři druhy panství.
panství jako forma nadvlády. Čili první forma panství je vláda přírody nad člověkem. Člověk je bezbranný a závislý na přírodě. Druhá forma panství, tak to je nadvláda člověka nad přírodou. Člověk začne regulovat přírodu, přestává být na ní takto závislý. Ale pak je tu třetí forma panství a to je panství člověka nad člověkem, která v sociologii tak má název prostě existence sociálních tříd. V čem je problém? Jde o to, že osvícenství tak se spojilo právě s panstvím. Takže probíhá sice pokrok, ale tento pokrok nevede k tomu, že lidé se stávají svobodnější celkově. Nýbrž to vede k novým formám útlaku. Tudíž, že příklad jsou kolonie. Na jedné straně je to určitý pokrok pro země kolonizované, ale zároveň je to forma útlaku. Takže základní myšlenka této knihy spočívá v tom, že osvícenství se převrací a stává se formou útlaku. Takže pokrok jako základní prvek osvícenství nevede k tomu, že lidé se mají lépe, že je lepší život, že jsme zbaveni prostě zbytečného utrpení, ale nakonec vede třeba k válkám. Adorno a Horkheimer právě na konci dialektiky osvícenství ve fragmentech, prostě poznámkách, tak říká, co je pokrok. Pokrok je nakonec pokrok od vrhání kamenů po vrhání atomových bomb. Dějiny jsou pekelný stroj, který zvlášť ve 20. století se projevil naplno. Takže oni mají značnou kritický postoj vůči jednoduchým představám o pokroku. Tyto představy o pokroku vládly 19. století. Ta představa byla, že s rozvojem vědy a techniky, tak za 50, za 100 let všichni budeme mnohem dál, společnost bude nepředstavitelně bohatá, budou se podnikat výpravy na Mars, budeme třeba kolonizovat jiné planety. Adorno Horkheimer je vůči tomu této představě skeptický. Adorno a Horkheimer říkají, ale ono se to většinou vymkne. Místo těchto objevů a pokroku, který se týká všech lidí, tak přicházejí zvraty a technika se stává smrtonosnou. V posledních 30 letech se samozřejmě debatuje o osvícenství, o pokroku, o technice ve spojitosti s ekologickou krizí. Člověk ovládl přírodu, zároveň tuto přírodu ničí a ničí podmínky pro svou samotnou existenci. Jsou autoři, kteří tvrdí, že samotné osvícenství je na vině. Pokud hledáme příčiny ekologické krize, tak je najdeme v samotném osvícenství, v tom, že člověk byl příliš namyšlený a propadl přílišné sebedůvěře a ovládl přírodu. Ve skutečnosti ale, jak
o tom hovoří Adorno a Horkheimer, tak neobejdeme bez osvícenství. Není cesta zpátky. Na čem záleží možná i přežití lidské civilizace je, abychom osvítili samotné osvícenství, a to znamená, abychom osvícenství připomněli jeho původní cíle. Tímto cílem je osvobození člověka a především život, který nebude podroben úzkosti a strachu.